Tak už máme vyklizaný apartmán v Itálii v Kaole a pojďte se podívat, jak vypadal tady náš pobyt. Co na to mám říct? Tady pěkně, jo? Takhle chodí, jo? Podívejte se na to. Úroveň teda. To je co? To je taková normální rodinka. Taková normální rodinka, jo? To je neuvěřitelný teda. Tak tohle to. To je masakr. Jsme si koupili kelímky a tady máme Fantu a Kofolu a jdeme si to natočit. No prostě novinka, jo, Fanta Cola Frozen. Ještě jsem to teda u nás neviděla, jo. Aďa dřepí v autě, takže proto jsme to tady museli vzít za ní, jo. Tak jsem na to sama zvědavá. Benzínka v Rakousku, je to taková tříště, jako a je to libový teda. To vynikající. Barůvka, vyměnit. Včera dostala k narozeninám Lego, tak mi schválně napište do komentářů, jestli to taky někdo skládáte. To jsou takovýhle hezký slunečnice, potom k tomu dostáš takový růžičky. Za chvilenku, proč já už jsem tady a mně chybí vlastně jenom ten stonek a to hezký ty slunečnice, že? Toto. První den a my jsme popravdě dneska moc nic nedělali, protože koukněte se na tu mlhu. Bylo fakt dneska celkem hnusný počasí, takže jsme zůstali doma, byli jsme u bazénu, četli jsme a dělali jsme různé věci. Ale teďka jsme vyrazili na procházku a jsme zase u našeho kostelíka, který opravujou a ségra to nazvala opravují náš kostelík, jo? Takže pozor, náš. No a teďka jsem si všimla toho, že on tady je vždycky každý rok, je tady jiný obrazec vlastně z různých květin a rostlinek a teďka, já nevím, jestli to uvidíte, ale jsou to takhle dvě srdíčka vedle sebe a to je fakt krásný. Právě teďka ségra si domluvila tady, že půjde s italskýma kamarádkama na palačinku, takže jsme teďka tady na palačinku, prosím pěkně. A nikde to tady nemají v angličtině, takže to je celkem funny a jsme na to zvědaví. Tady v téhle uličce jsme zatím ještě nikdy nebyli a vypadá to teda hustě. Takže tak. Aha. Táta si koupil prostě nový brejle. O co jde jako? Co je? Ale já musím, abych ukázala ten detail těch brýlí. Mám tě tady. Takhle pozor, jo. Jsem v obchůdku s brýlemi. To jsem prostě nemohla přejít. A asi dva roky zpátky, co to je, tak jsem si tady koupila brýle. Za mě to prostě byly nejlepší brýle v mém životě. A pak jsem je milovala. Koupila jsem si je, přijeli jsme do ČR a hnedka nějaký druhý den se mi rozbily, takže doufám, že tyhle, co si teďka jdu koupit, nejdou mi tam nandát. Se mi nerozbijou, jo? Koukněte si na ty skřipečky. Ta labuť. Oh my god, pes. Tady mají pejsky, kočičky, pandy. Byli jsme prokojeny, vždycky tady mývá takový mini taštičky, tak to už tady asi neexistuje, mini taštičky. A kolik jsme jich vzali? 240 jich máme. Crazy. Přijdeme ze záchodu a tady dva gambleři, už pozor, takhle. Ale, hoku. Sleduješ to? Oh my god, já jsem dala 370. Já jsem dala bonus, mami, já mám bonus. Čekaj, máš ještě jednu hru? Nemám ještě jednu hru. No, děcka. Ne, počkejte. Teď. Ne, nemám. Už nic. 350. A co jde? Tady jako? A už to jede, děcka, už to jede. Myslím si, že na první den celkem dost dobrý. Tak nevadí. Kolik to je, Niky? 1010. Už druhý den nám nesvítí sluníčko, takže jsme, než se
zase k moři, což mě štve. A dneska jsme zvolili výlet do Bibione, takže se tam jdeme podívat. Můžel koukněte si, jak je zataženo, jo? Vůbec sluníčko. Musím říct, že jak jsem se do a my jsme dneska těšila, vytáhli nový šaty, který jsme si bylo až na ty hezký chlapy. A záchody tam byly taky celkem dost zvláštní. Vůbec jako byl tam takový zvláštní vibe a celkem mě to zklamalo. První byla na seznamu procházka, pak jsme se šli pro krámky. Strašně mě překvapilo to, že když jsem si tady na tomhle videu natáčela ty magnetky, tak paní hnedka na mě potom začala štěkat, že si to jako nemůžu natáčet. Což jsem byla taková šokovaná, říkala jsem si, proč, nechápu. První si dali jídlo, Nikčo s tátou měli klasickou italskou pizzu a prej byla moc dobrá. Poté jsme byli na řadě už my, dali jsme si jídlo tady z toho pokéčku. Byla jsem strašně na ní zvědavá, ale bylo vynikající. A k tomu tady z toho mé oblíbené mogu mogu. Tak jsem zvědavá, jak to bude chutnat teda. Mňamina, vypadá to krásně. Neříkám, že bot na podpatku mám málo, ale tady jste byli boží. Teďka jsem to u nějaký americký influencerky viděla a když jsem ho viděla, že ty vare, ty musím mít. Jsou fakt boží. A my jdeme konečně k moři, konečně jsem se dočkala, protože jako já fakt jako, já jsem se strašně těšila, že prostě budeme chodit k moři, užívat se sluníčka, moříčka, prostě všechno dohromady, protože já to miluju. Prostě až třetí den jdeme k moři. Další dva dny má být zase hnusně a potom zase dva poslední dny, co tady bude, má být hezky. Are you serious? Takže se těším, takže jdeme teďka. Hezky mamka se tady fotí kvítek. Jdeme. Tak my jsme právě teďka vylezli z moře a ze začátku to bylo fakt jako pěkně studený a potom to teda bylo příjemný, jako na Egypt to teda nemá, jo, Egypt je studený. Byli jsme tam s mamčou, se ségrou, táta nebyl, že jo, táta tady takhle, no. A teďka máme takový break, no, máme pauzičku a potom tam zase půjdeme. Tak asi po půl hodině, prosím, pěkně se tady někdo dostavil z kávičky a přinese nám pizzu. Tohle to vůbec nevypadá. To je pro Nikču tato. Ne, to prosím, se vypadá skvěle. Mňamina, mňamina. Tady už se někdo láduje, jo, takhle to vypadá, jo. My s Áďou ještě nic, viď Áďo, a v ní už se ládujou, podívej, jo. My máme tady Niky, Adel. Houbový a já jsem si dala s Tilkem. Tohle je mega dobrý. A to si dala do pančáka pizzu. Teď pěkně. Tak teďka odkrupuje. Odkrupuje, jo. Tak čili budeme si udělat špagetky. Tak jo. I na poklindu. Když se nudím, anebo když nám nevychází počasí a prostě nemám co dělat, už se zase zvedá písek, paráda, tak si čtu. Už strašně dlouho mám rozečtenou knížku After, doma mám vlastně celou sérii. Toto je zrovna druhý díl. Jsme sem jeli, tak jsem měla rozečtenou třetí kapitolu a teďka už jsem na 21. kapitole. Je to napsaný skvěle v té knížce. Moje večeře, prosím pěkně, dneska. Čínská polívka. Teďka jsme nafotili s tátou spolupráci, takže doufám, že to bude v pohodě. A vynikající. Si dali zmrzlinu někde jinde. Mm-hmm. A tu jsme si teďka tady dali poprvé. Já mám Nutellu a Nikča má Apple. A je jako kyselý, ale je tam má hřeší jablko a mega dobrý. A tahle Nutella? Oh my god. My se jednou nekoukáme a táta strefí 200 padek. Jo, co to je tohleto?
200 pade tady takhle. Víš, profici prostě. Niko už tady mezi tím hraje. Já mě dostala bonus, měla jsem 29 a dostala jsem 70. Super. Já mám bonus 800. Ne. Na stranu ne. Já mám bonus 800. Já jsem dostala hnedka bonus, a jde dostala to 800 a já hnedka 129. A jede to, jede to. To si máš? Máš? Oh my god, další bonus. To drtíme dneska. Dalších 500. 500. Tady nevím, kolik jich je přesně. 800. Myslíš, že to bude 800? Já bych neřekla, ale jako... Jo, myslíš, že jo. Myslím si, že 800 je to bude. Dneska, tam mý bonus. Hustiárna. Tak dneska nám trošičku víc cvičí. Šli jsme si jenom semka teďka na pláž trošičku odpočinout. Na úplnou koupačku to není. Ale hodně se mě ptáte, co... Počkej, my jsme byli z něčeho se koupat. No tak jako vy, to jako, já ne. Itálie vždycky patří nějaká hra na pláž, takže tentokrát jsme vzali petang a hráli jsme, to mě vždycky strašně baví. Takže dnešní večer jsme se rozhodli, že si půjdeme udělat svoji zmrzlinu, takže pojďte s náma. Jinak tohle je můj outfit, dneska jsem vytáhla tady ty šaty, které jsem si tady koupila a fakt jsou strašně krásné. Tak já dneska na zmrzlinu chuť nemám, ale Niko už tady, ten si dává teda. A tady z toho postelíka, do kterého se snažím. Takže jako popravdě závidím, ale dneska na to fakt chuť nemám. Mají nově nějaký speciální cvičky, to je jako normálně plas a tady je jen na začátku nějaký jako knot. To je plas. Něco takovýho. Tady? Ne, nahoru. Tak dělala jsem si tady tiramisu, ice cream, no, zmrzlinu a je vynikající. Popravdě mamka říkala, ta nebude dobrá, ale lidi, tohle je mega dobrý. To líbí celkem i ten modrý. Tenhle taky hezky. My jsme si koupili keramický domeček jako každý rok. Letos tak nějak vybírala mamka, ale si můžeme odškrtnout, protože já jsem se bála, aby jsme zase na to nezapomněli. Protože my máme asi rok, rok jsme vynechali a minulý rok. Mám pocit, že máme dva nebo tři, teďka nevím. Dneska jsme si konečně odhodlali, že pojedeme na výlet do Benátek. Takže jsme tady už se takhle se těším, až to všechno projde. Tady už obchůdky jedem. A nebo se mi líbí ta klasická černá. Test. Zkusí to. To nejde. Je to dobrý? Aha. Je to mangová tříšť. Tak to je libová. Dá to. Ale... Zatrušný provoz na kanále, kde se za minutu vystřídá několik lodiček. Je to fakt až neuvěřitelný, že je tady tolik, ale vlastně to chápu. A je to tady fakt strašně krásný, chtěla bych se kochat asi 24/7, fakt jako krásný. Tady prostě jsou body misty, které já jsem třeba u nás vůbec neviděla. Tady vybrala dvoje tanga od Victoria's Secret. No, není to hřích, ne? Doufám. Takže máme takovej menší suvenýrek a mám z toho mega radost. Mamka básní o tom, jak se tady sedne s tačkou. Tak hezky. Na jídle, tak hezky. Ne, postupovat. Pobyt jsme si prodloužili o jeden den. My si už právě teďka jdeme na pláž. Já jsem po dvou měsících, co mám tady ty copánky, jsem se naučila, jak se dělá tento drdol. Předposlední večer.
jsme si dali takový ten sorbet, který jsme si dávali minulý rok s naší partou. Mega dobrý, taková ta vzpomínka hezká. Tu naší cenu, kterou jsme tady vyhráli v herně, jsme si koupili tady s ten difuzér. To je 2800 tiketů a ještě musíme ten zbytek něco najít. Takže doufám, že ji vytáhneme. Máme náš difuzer, já se na to mega těším, až se to prostě rally, budeme puštět poklik a bude tam mít mega hezky vyvoněno. Tímto náš pobyt v Kaorle končí. Ježišmarja. Já jsem se lekla. Doufám, že se vám vlog líbil a mějte se krásně. Užijte si léto, protože life is just one. Pokud jste ještě někdo neslyšel moji písničku, už to tady na mě stříká live, tak budu moc ráda, když si ji poslechnete. To bylo dobrý, mami. Každoročně tady je ten kokobel, který tady chodí teďka. Už jde. S ovocem. Na konci pobytu vždycky s mamčou chodíme na konec pláže, tady s tím krámečku. Za pár hodin už jedeme. Spoustu krásných šatů a nejvíc mi asi líbí tady cty. Když si říkám, koupím si nějaký plavky, když jí mám jako hodně, tak ty vždycky koupím, že jo? Její styl jako tady cty růžový, že tady se dá jako odepnout. Takže to můžu nosit takhle bez toho a... Taky velkou radost teda, musím říct. So, piña colada. Yeah. Passion mojito. Já říkám... Tady model s igelitkou. Já říkám, nezabírej nic to igelitkou. No. Říkám, nezabírej nic to igelitkou. Takže řekla jsem passion mojito, dále mi red mojito, nevadí. To je jedno. Úplně v pohodě, jdeme to otestovat. Bez alkoholu samozřejmě. Vynikající. S mamkou takové máme drinčiny. My já ochutnám ten svůj. Mami, už po 150 nemusíš mi ho lít na tu nohu, jo? Já jako tam teďka ten tvoj a ten můj. Nebo třeba umej tu tvoji nohu, víš, mám baš pěná. Je prostě s tě... Já to mám výborný teda. To mě pána no, mě jo. Nechutná, nikdy mi nechutná vždycky. Výborný, takhle to je. Ne takhle, takhle. Mám to igelitka? Ano, ale její, víte, její igelitka, já to tady nosím. Ten kdo to stalo 7 euro, ještě máme špízíček, jo? Tady ještě špízík. Tebe, Ďunku. Máme vyklizený pokoj.